Tohle je Zing Podcast, díl 25. s Martinem Neskavancem a se mnou Martinem Zavřelem. Čau, Martine. Ahoj, Martine. Tak jsme se zase sešli a bavili jsme se o tom, že dneska asi se nebudeme věnovat nějakému vyloženě jednomu tématu prostě napříč celým podcastem. Nemáme nic tak jako velkého, silného. Je pravda, že my jsme teďka docela jako zaznamenali silnou diskuzi a velkou čtenost u speciálu u článku na téma nedostatku hardwareu, kde jsme rozebírali, jak problémy se hmm. zháněním samozřejmě nových konzolí, tak hlavně problémy se zháněním komponent a především grafických karet pro herní počítače. Já teda musím říct, že <laughs> sám jsem byl jako docela zaskočený, když jsem to četl, jak moc zlá ta situace je že uh, opravdu je to tak, že vlastně ve většině obchodů najdeš karty, nejenom, že tam nenajdeš ty nový, ty třicítkový prostě RTX karty a tady tyhle věci, ale nenejdeš tam ani ty loňský, předloňský prostě dvojkový modely, uh, a než prostě se žádí, se sežneš nějakou, já nevím, 1060, nějaký úplně jako, jakože na tom ani, ani v podstatě jako nové hry na tom nejdou hrát rozhodně, ne prostě v nějakým jako vysokým rozlišení, jo, že a je to docela, docela šílený ještě navíc teda, a jsem si tam vyjasnil, že na rozdíl od těch konzolí, u těch konzolí je to tak, že alespoň do nějaký míry lidi jako mají nějaké předobědnávky a jsou dejme tomu v nějaké jako frontě a podle alespoň kusích informací si dokážou plus minus nějak jako odhadnout třeba jak na tom jsou, ale u těch uh, komponent do těch počítačů to vypadá, že to je jako totálně divoký západ, že tam prostě vždycky náhodně někde se něco na chvilku objeví a se to zmizne. A tím, že to jako vyrábí třeba ty grafické karty spousta různých výrobců a, a dodává to spousta různých dodavatelů, tak je to opravdu jako. Díločina a ty ceny, za který se to potom teda prodává, všichni to samozřejmě šroubují tu cenu, protože vlastně, vědí, že… Ra, raj překupníků, jako vždycky. No, no jako chtít prostě v téhle době postavit herní počítač je asi jako největší největší challenge prostě. No a čím to je? Je to jakože, jak se mluví o nějaký jako čipový válce mezi Amerikou a Čínou různý ty embarga a podobně, že nebo covidem. Já si myslím, nebo jako v tom článku jsme se snažili hmm. no, rozebrat vlastně Honza Urbačík to tam jako docela podrobně přehledně rozepisoval. A těch důvodů je jako víc. Jo. Já domnívám se z toho, co jako vím a co jsem i četl, že, že to není jako jedna hlavní příčina, ale určitě jako všechny ty příčiny jsou jako výrazný příčiny. Jo. Že ať je to ten fakt, že byl teda ten covid, že spousta fabrik prostě dočasně zavřela, omezila provoz, měli prostě nemocný třeba ty lidi, nebo a byly tam různý tady tyhle jako problémy, tak to samozřejmě zpomalilo výrobu všeho. Pak je tam ten druhý problém, že třeba nějaký ty čipy vlastně vyrábí víceméně jako jedna firma, která je dodává zároveň jako do tady, do herních konzolí, do grafických karet pro počítače a ještě třeba do mobilů, což jako chápu, že možná mají jako problém to ustíhat. Pak ještě jako v souvislosti s tím covidem samozřejmě se zvýšila jako obtávka, to taky udělá svoje, protože lidé najednou potřebují víc elektroniky všeho druhu, včetně hmm. i třeba těch mobilů a tak. A prostě všechno možný jako dohromady. No, no a pak že? ta politická situace, že mezi tou Čínou a podobně, kdy oni některé ty firmy zakázali, jestli si to, jestli to dobře pamatuju, aby prodávali prostě americkým firmám. Hmm. Teď se nedávno zase mluvilo o tom, že některé ty čipy byly nějaký nějak jako, byl tam nějaký backdoor nebo něco podobného, <laughs> mm. <laughs> že je to jako sušný. <laughs> no je to, jako, je to zlý, no. Prostě nejhorší na tom je, že teď je te teoreticky třeba do nějaký míry ta doba, kdyby jako chtěl moc z toho uzamčení prostě v té depresi, tak bys chtěl utíct k nějakým těm hrám, ale pokud zrovna jako ti už zastaral počítač a potřeboval bys ho teda uh, upgradeovat, tak to vypadá, že teď to fakt není jako dobrá doba. Nejhorší na tom je, že stejně jako u těch konzolí, tak u těch komponent všude jako víceméně Uf, jako to nevypadá, že se to jako v době zlepší, hmm. jo. třeba Nvidia teďka oznámila vlastně, že u jejich nejnovější grafické karty schválně bude nějaký nastavení přímo v BIOSu té karty, který vlastně detekuje, když to chceš použít, jo, to jsem vlastně jsem vůbec nezmínil, když to chceš použít na to těžení těch bitcoinů hmm. a tady těch kryptoměn, protože to je to je ve skutečnosti to vypadá. Vlastně to je taky další. <laughs> to je jako, nechci říct největší, ale určitě to je jako obrovský problém. Jo. To je, já jak mám na sociálních sítích, ani na Twitteru prostě followuju spoustu jako lidí z oboru, tak není den, aby tam nebyla nějaká úplně šílená fotka prostě nějakého toho rigu, ve kterým je 100 karet prostě zapojených. Někde a teď úplný vrchol byl tenhle týden, že tam byla kavárna, a teď nevím, někde v Ázii, myslím, uh, internetová kavárna, taková jako docela fakt jako velká, je po a to dobře, prostě pěkný stanice, jako herní, že jo, se sluchátkama, s těma uh, pěknýma monitory, monitorama, se vším prostě. Byla no to normálně jako na dobrý úrovni prostě docela velká internetová herní kavárna, tak jak oni to v té Azii umí, a že vlastně museli zavřít kvůli karanténě prostě a, a tak. A že když ji teda jako zavřeli, takže ty počítače vlastně začaly používat na to těžení těch kryptoměn. A, ale ta nejlepší jako pointa toho celého je, že si to spočítali a že jim to vynáší víc, než když to byla ta kavárna. Což je jako úplně... Tak prodali monitory, jo, všechno pospojovali. A ten a... monitor tam je potřeba, ale samozřejmě jakoby na těch fotkách je to vidět, jak najednou místo toho jednoho nějakého herního počítače, tak je jako vykuchaný ten počítač, před ním je ten rik s těma X kartama a to vede jako do toho, do toho monitoru, to nějak jako obsluhují. ale jako celá ta myšlenka, že prostě ty postavíš jako internetovou herní kavárnu na to, aby tam lidi chodili jako hrát a socializovat se a když vlastně místo těch lidí tam uděláš vlastně jako roboty, aby těžili jako digitální nehmatatelnou měnu, tak z toho jako vyděláš víc, než kdyby tam měl ty lidi. To je jako strašný, jo? protože když vidíš tohle, tak samozřejmě udělat to jako efektivně, a by šlo ještě jako mnohem líp, že, jo? že jako místo toho, abys tam měl nějaký stoly a židle a takovéhle věci, co tam zůstaly v té kavárně, tak prostě uděláš halu, do který Narveží, jenom ty rigy prostě a je to... Tak úplně... ono, ono, to docela vyrobí tepla, že jo, tak zase, aby to měl nějak slušně klimatizovaný, nevím, jak v té Azii, kde to bylo, jestli to je takový nějaký dusno tam, tak mm -hmm. ono to nebude asi jen tak, tak jo. Že, že, to je docela energeticky náročný, to těžení, nejenom na ty grafické karty, ale na to to pak i celý uchladit. To, jako, to, to jo, ale... Ne, že si pamatuju, že když ten Bitcoin byl dolejš, tak mi hodně i kamarádů, co to taky zkoušelo, tak říkalo, <laughs> hele, že už se mu to nevyplatí, nebo, že, nebo třeba jo, ale ty starosti, teď ta grafika odejde, má nějakou životnost, musíš se ti zaplatit z toho těžení, aby si zviděl aspoň na tu další a tak že už se jim to nevyplatilo. A když teď je teď bitcoin a teď já fakt to nesledu, jestli bylo 40 tisíc ne? dolarů nebo, já teď nebo víc, už teď nevím, byl a několikanásobně vyrost, tak... Se to zase najednou začíná vyplácet, no, že vlastně, no. když máš nevyužitý potenciál tam. Tak ono zase zase vracíme zpátky k tomu covidu, který podle mě i tohle ovlivnil, že jakoby technologie jdou nahoru, protože veškeré jako digitální služby, online věci, prostě já nevím, co, streamování, veškeré věci, co souvisejí s technologiemi, tak jdou jako nahoru. A v téhle době plus to, že lidi mají obavy jako z celkový nějaký jako inflace tradičních jako peněz a hodnot, hmm. že jo? protože se jako celá ta, celá tam to, co dřív bylo jako důležitý a slibný a hodnotný a já nevím, prostě věci jako nevím co, nějaký, jako dopravci nebo letadla nebo nějaké takové věci, tak jako neúplně úplně do háje a místo toho a všichni žijeme online vlastně teďka. Že? Nebo je zajímavý, když mluvíš o takové krizi a podobně, že Vždycky ve všech těch postapo filmech a hrách, jo, co jsme hráli, tak vždycky se říká, jak jsme závislí na elektřině, jo? že by odešla elektřina. Tak. Ale s trošku zálesáckých zkušeností bych si myslel, že bych nějak jako přežil. Ale pak máš, že jo, za, přišla závislost na internetu že v dnešní době si pomalu už nic neobjednáš ani, jo, zavřený prodejny, tak nejenom zjišťuju, že objednávám po internetu i i monočlánky e, do, do nějakého ovladače vrát, hmm. jo, protože jsem to nemohl nikde tady ty atypy nějaký sehnat. Tak. Tuškovky. No, ne, nebyly to tuškovky, byly to jako tuškovky jo. nějaký menší a ne, neprodávali to ani v nějakých těch koutkách někde v Kauflandu, kde nebyla páska, jo? No. takový to, co mohli prodávat, tak to tam neměli, takže už objednávám přes internet i baterku, jo? že hmm. přijde taková obálka a vevnitř baterky. No a teď zjistíš, že když jde na nejhůř, tak jsi závislý i na, na, výroba, na výrobě čipů jo? nebo polovodičů. Hmm. Že když odejdou fabriky s polovodičema, tak celá ta technologická revoluce jde úplně do hajzlu, protože jako najednou ne, nemůžeš mít tu webku, jo, najednou nemáš ten počítač, <laughs> že jsme tak, jsme tak už jako brutálně závislí na na, na, taj, na všech takovýchhle věcech, že až v nějaký jakýhle krizi ti to dojde, jo. Tak určitě, to jako, tak tam třeba mě tohle se to jako nejvíc děsí, když bychom se bavili. Či, ta... Čipy jsou a komodita už, jo, Jak ropa, mm -hmm. jo, tu jsem zapomněl zmínit, tak se hodně mluvilo <laughs> o ropě, o elektřině, o internetu, o datech, teď, teď o polovodičích, mm -hmm. hrozný. <laughs> Jo, no, no jako mě třeba na ty závislosti na tom online objednávání a tak dále, mě fascinuje právě, jak to je s tím jídlem. Jo? Že spousta lidí třeba, co já znám, tak to má tak, že prostě uh, nemá, já nevím, doma jídlo na týden a spolíhá na to, že zítra si ho zase objednají online. prostě, jo? A, a to je jako velmi snadno, se, by se to jako mohlo celý zasypat, že To konec konců se teďka stalo v tom Texasu, kde uh, se jim jako m, m, přišla jen tam na ně prostě zima, jakou nikdy nezažili. A jelikož na to není stavěný nic, prostě ani rozvody, já nevím, trubek s vodou, ani jako elektřina, prostě ani nic, a tak jim spousta těch věcí úplně jako klekla, veš, veškerý jako přestal jim týct voda, přestala jim mít elektřina, ale jakože opravdu na hmm. několik dní a v minus prostě hmm. 10, minus 20 jako no. teplotách a najednou jako všichni řešili právě, kdo kolik má teda jídla a kam, hmm. jako jak se, jak se někam dostat prostě a jak se vůbec zahřát a tak. Ale možná, možná radši k něčemu no, no, příjemnějšího, je ale je to, je to, je to je, zpátky. Rozhodně ten rok pokračuje tak divoce, <laughs> jak, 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 se snaží prostě překonat ten <laughs> Tak je, je to prostě... Laťka je vysoko, ale není nepřeskočitelná. Já doufám, abych se jenom, aby jsme to uzavřeli, že co se týče toho hardwareu, tak, tak nějak jako fakt doufám, že alespoň ten konec roku, což pro herní průmysl znamená ve skutečnosti podzim, prostě až skončí léto a začne taková ta jako předvánoční kanonáda velkých her a tak dál, tak doufám, že aspoň tou dobu už jako ta saturace toho trhu bude na nějaký rozumný úrovni. Oni právě teďka to jsem předtím jenom řekl, že Nvidia udělá jakoby novou, tu novou kartu, která má mít to v omezení, ale samozřejmě netka zase nějaký experti na to říkali, tak ten bio se dá flashnout, jako hmm, to zvládneme s tím poradit, tak, To je prostě, to je zlá. No. Minulé jsme si tady vlastně povídali o těch nejdůležitějších hrách, co vyšly v lednu. Tak dneska bychom mohli podobným způsobem se pobavit o hrách, který vychází teďka v únoru. Vzhledem k tomu, že z okolností jsme oba dva už vlastně většinu z nich hráli. A asi, no ne asi, jako podle i ankety, co jsme měli na Zingu, tak tou úplně nejočekávanější hrou tohohle měsíce byla Little Nightmares 2. A já musím říct, že mě to jako trochu překvapilo, protože to není jako, uh, to není jako typická velká masová hra prostě, jo. to je jako, když se budeme co byla ta jednička, tak to byla prostě menší, levnější, kratší hra, která na jednu stranu je to jakoby horor a na druhou stranu je to celý takový jako, jak nějaká stylizovaná pohádka prostě hmm. s loutkama nebo tak, jako není to, není to jako super, já nevím, realistický nebo něco takového nebo brutální, takový hodně jako abstraktní a ezoterický ale ukázalo se, že opravdu jako spousta uh, fanoušků té jedničky a té série, ona vlastně po té, co vyšla ta jednička, tak k ní byly ještě, tuším, tři jakoby DLC přídavky a každý vyprávěl ještě jako kapitolu uh, toho příběhu. Ten příběh, on je takový, on je jako hrozně obskurní. Ale jako je tam, že, že, když jako seš ten typ, že chceš rozklíčovat, co se děje a proč se to děje, tak ta záhada tam jako je vidět, že nějakým způsobem dává smysl, ale musíš do toho zapojit svou představivost. Jo, vlastně ten první díl byl o malé holčičce s přezdívkou Six, jako anglické číslo 6, která byla na obrovské, na borském parníku, takový jako špinavý, velký, starý lodi, která se jmenovala Mo a uh, plný jako takových hrozně právě divných, jakoby zdeformovaných uh, dospěláků, který tam hrozně nechutným způsobem uh, a jim prostě pojídali maso a celý to bylo takový jako naznačený, že jako možná tam je nějaký kanibalismus, možná ne, ale rozhodně uh, tam nějak jako lovějí ty malý děti, a, a jako je ona. Takže to bylo takový jako hodně přízračný, hodně děsivý a vlastně uh, mělo to pak takovou jako docela překvapivou pointu, kdy se jako ukázalo, kdo vlastně jakoby ani nechci říct kapitán, ale vládce té lodi a jak se s tím vlastně ta Six jako vypořádala a, a, a tak. Já právě nechci jako k tomu, že. Proč možná neříkám, to úplně jako třeba někdo chtěl i když, si to? Zahrám. I když ta jednička už je jako několik let stará. No ale každopádně se ukázalo, že opravdu jako ta dvojka je neočekávanější měsíce. V tom našem hlasování na Zingu to bylo snad zase, jo, trojnásobným náskokem, jestli se nepletu, před hrou na dalším místě. A, takže opravdu jako hodně lidí se na to těšilo a já třeba ne. Jakože nějak extra jsem se na to netěšil a měl to recenzovat i jako jiný kolega, hmm. ale potom se stalo to, že nám vlastně český uh, distributor poslal jiný nebo kód pro jinou platformu, než jsme si zažádali. <laughs> takže uh, se ukázalo, že ten kolega, co to měl psát, to psát nemůže. A Tak to nějak jako skončilo, že jsem to teda jako recenzoval já. A vlastně jsem jako nakonec docela rád, protože jsem si jakoby připomněl, jak skvělá byla ta první hra, že jako to je tím, že to právě byla jako, jako malá, krátká, nenápadná hra, tak uh, se mi tak jako trochu vytěsnilo z paměti tu jedničku, ale já hned, jsem zapl dvojku během první minuty dvou, tak jako to má totiž tak precizně udělanou tu výpravu, jako všechno prostě, jo, ta, ta výtvarná stylizace, ta grafika na technický úrovni, jako všelaký odlesky a efekty prostě s nasvícením pro tu atmosféru, že jo, stíny a všechny tady tyhle věci. A hudba, tam, ta hudba jako tady u toho druhého dílu mě připadla opravdu jako vyloženě hollywoodská, v tom dobrém smyslu, že jako perfektně zmixovaná, vyloženě filmová hudba, která přecházela do těch jako poloh od takového toho, že ji skoro nevnímá až do toho, že jako nádherně graduje a celá vlastně ta hra, ona má jak kdyby ústřední melodii, takovou jakoby bavku, která se tam vrací v různých obměnách a někdy je jako vyloženě děsivá a někdy je naopak jako a, pěkná. A, a, během jako minuty dvou jsem jako vlastně byl strašně nadšený, že to hraju. A nemohl jsem si od toho odtrhnout, dal jsem to na jeden zátak. Ono to bylo, ten první díl ve své době měl nějaký tři hodiny, tenhle druhý díl má nějakých šest hodin, ale rozhodně jako jsem to prostě odseděl opravdu na jedno, na jedno posezení. A bylo to, bylo to, super. Je to takový, že mi připadne, že takový ten ideální případ druhého dílu je, když ti tvůrci měli nějakou vyloženě jakoby myšlenku, a, jako nápad. A, a, v tom prvním díle ten nápad sám o sobě byl tak zajímavý, že to jako chytlo. Ale bylo cítit, že to jako není dovedený k dokonalosti, ten nápad. Hmm. Jo, že jako to mělo nějaký neobroušený hrany, nebo nebylo to tak jako a, propracovaný. A, u toho Little Nightmares mi právě připadlo, že opravdu ta dvojka jako, a, to dovedla na mnohem vyšší úroveň než ta jednička tím, jak třeba se tam střídali prostředí, tím, jak každý prostředí mělo svýho jak kdyby démona, který tě pronásleduje v tom průběhu. Zároveň každý to prostředí mělo unikátní a, mechaniku. Moje úplně nejoblíbenější mechanika tam byla, že a, seš v nějakým potemnělým prostě skladě, kde se spousty manekínů a teď je to jako v té tmě, že jo, a teď, hmm. teď máš baterku. A teď vidíš jako ty stíny těch manekínů kolem sebe a když na ně nesvítíš tou baterkou, tak oni se začnou hýbat a vlastně jdou po tobě a když tobě přijdou, tak tě prostě chytnou a roztrhnou. a je co. to jako, ta myšlenka je trošku jakoby strašit toho hráče, nebo je to spíš tak jako trošku nadsázka, nebo... No, jako že... legrační to není v žádném případě. Jako doloženě... se, ale máš z toho takový jako stísněný pocit, když to hraješ, jako, hmm. že jde o to být trošku jakoby vynervovaný, vystrašený. Uh, no horory je, jako, z toho je, mít je, to určitě je to horor. Na tomu, jak je to jako výtvarně nastavený, nebo cítí, že tam znovu, že to není jako realistický, ano. že to je takový stylizovaný. Že takový ten můj dojem z třeba screenshotu nebo z videí, že Uh, to není jako primárně určený na nějaké jako strašení, ale ale pohodička to taky není jako. No, takhle bych to neřekl. Jako on, on to fakt je horor. Opravdu to je jako hodně strašidelný, ale když se budeme bavit o žánru hororu tak nějaký podle mě jako prvotní rozdělení, jako jak se dají horory i třeba filmový rozdělit, tak je že buď to je to postavený na nějakým tom lekání, že jako na tebe něco bafné s nějakým randálem, hmm, prostě hmm. A to je jako to nejjednodušší, ale jako ne, nemá cenu si zamluvat, že to nefunguje, to jako Jasně. funguje a v těch hrách tohle funguje tak moc že na tom celý série na tom vyrostly, že jo, velmi úspěšný. Ale stejně jako u těch filmů i v těch hrách, ty nejlepší horory jsou takový, které dokážou vybudovat takovou tu tísnivou ano, atmosféru, ano. kdy cítíš, že se něco špatného stane, nejseš si jistý, že chceš vidět, co je za tím rohem, nejseš si, nechceš no. si jistý, že chceš vidět, co dělá ten zvuk prostě, je to jako takový, že jako cítíš tu hrozbu a jako že ti dýchá na krk, ale ještě ji nedokážeš jako se s ní přímo porvat. Jo? A ta Little Nightmares kombinuje ty věci v obě dvě s tím, že víc je tam určitě toho jakoby budování té atmosféry a ty stísněnosti, ale když se rozhodne, že ti udělá ten, ten úlek, že se jako teď hmm. se něco stane, tak většinou se jim to jako dost jako úspěšně podaří. Jasně. Jo? Zrovna třeba ta scéna, co jsem popisoval, že seš teda mezi těma, prostě v týdně mezi těma manikýnama, teď máš tu baterku, která má úzký prout světla, a vlastně, když na ně ty manekiny posvítíš, tak je jako by, tak oni nějak zmrznou. Jo, jakože nic, my jsme jenom ty manekyni. A jak byle posvětíš někam jinam, tak ten manekýn se začne se skřípat směrem k tobě. A vypadá to jako hmm. opravdu děsivě. A teď jako, ono to samozřejmě v týře začne tak, že jako je tam jeden manekýn prostě, tak si ho jako pohlídáš tou baterkou. Pak už jsou dva na, na, dvou stranách místnosti, takže ty, jak se snažíš projít, tak musíš jako posvětit na jednoho, a mezi tím ten druhý začne to tak rychle posvětit na něho, on se zastaví, začne se hýbat ten druhý, jak to takhle jako s tím šachuješ. A pak ta, samozřejmě jich je tam jako Uh, mnohem víc, jo, že to jako graduje a to je jenom jako jedna kapitola, jedno prostředí, jedna mechanika vlastně a ono ní to střídají, že opravdu každý, každou tu zhruba hodinu seš jako v novém prostředí s novou hrozbou, s novou mechanikou, jo, že uh, je, to, je, to, prostě opravdu i herně, to je totiž ono, jo, nejenom jako atmosférou a stylizací, ale i jako herně tím, co děláš, je to zajímavý, ty věci se příliš neopakují, je to jako opravdu krásná, zábavná, chytrá hra, která navíc stejně jako ta jednička měla jako docela silnou pointu nebo jako překvapivý zvrat prostě jako na konci, tak i ta dvojka vlastně má jako docela jako překvapivý, nebo jsou recenzenti, kteří psali o tom, že přesně ten konec předvídali, a nevím, a možná jsem se o tu hru třeba tolik nezajímal, ale já jsem ho nepřevídala a překvapil mě. Jo? A ještě mimochodem, co třeba mě hodně bavilo na tom, jak je to právě hezky rozvinutý, jako by ta myšlenka toho prvního dílu, tak v tom prvním dílu vlastně zbyl uh, ta malá holčička, která sama se musí nějak jako probojovat přes tu loď. V tom druhém dílu jsi chlapeček, který se jmenuje Mono a v průběhu té hry narazíš na nějakou právě jako tam uvězněnou holčičku a ona je prostě špinavá, potrhaná a nějakou dobu teda jako si pomáhá tady spolu, až pak ona po nějaký chvíli dojde vlastně na nějaký místo, kde si vytáhne tu svou ikonickou žlutou pláštěnku z toho prvního dílu a dojde ti, že to je vlastně ta Six, jo? což je jako zajímavý, protože... A ten příběh teda navazuje na sebe, navazuje. Jo, že tam je... jestli můžeš skočit rovnou do dvojky, nebo je lepší, kvůli příběhu si odehrát tu jedničku, jestli to je nějak potřeba. On ten příběh je právě, to jsem, nevím, jestli se, se mi to povedlo úplně jako vysvětlit, že on je, on, musíš si jako hodně věcí vyložit sám, a, takže je jako těžký říct právě, určitě se to dá zahrát prostě ta dvojka, aniž by znal jedničku a není to žádný problém, není to jako, že bys nechápal prostě, proč se něco děje, protože ta hra je jako záměrně taková nějaká jako tajemná, a um, jako počítá s tím, že si spoustu věcí domyslíš. Jo? A když uh, zhrál i tu jedničku, tak si teoreticky toho domyslíš jako víc. Mm, mm. A když si nehrál, tak ta dvojka furt funguje sama o sobě, jako samostatný příběh. Jo? A mě je spíš zajímavý, že a vlastně ta Six v průběhu té jedničky tak postupně se musela nějak jako, aby se vyrovnala s těma situacemi, tak musela jako docela jako zdrsnět a ty tady vlastně najdeš zase jako by docela uvězněnou, zlomenou a ona postupně hledá znovu tu svou jakoby sílu a je to takový, že třeba ani úplně nevíš, jako jestli jim můžeš věřit. Jo? A že tam jsou mezi nimi takové drobné interakce mezi těma postavama, kdy občas se nevěděl, jestli se náhodou nemám bát jí, jo? což bylo hrozně zajímavé. Hmm. že, že ten, ten jejich tak já nevím, jednomu z nich se tam něco stane a ty čekáš, řešíš, jestli ten druhý jako mu poje na pomoc nebo ne. A to jenom ona vůči tobě, ale i já jsem to řešil vůči ním, že třeba tam byla situace, kdy oni jakoby lapli a teď někam tahali a teď já jsem věděl, že, že jako půjdu tam, takže mě lapnou taky, takže jsem jako řešil, mám se ji snažit jako zachránit, nebo mám prostě jít dál a hold jako six i <laughs> Že, že fakt s tím jako, na to, jak je to, to je ono, jo. na to, jak je to prostě malá vlastně, kratší, levnější hra, tak tam jako zvládli na té ploště těch několika hodin spoustu zajímavých momentů, který mm, byly prostě pro mě se skvělý zážitek, jo. já vždycky říkám, že třeba já to jako hodnotu té hry opravdu neměřím podle délky. Jako rozumím tomu, že když je někdo v situaci, že třeba ještě, a nej, chodí na školu, nemá moc jako nějaký peníze na nakupování her a musí se rozhodnout, že si koupí třeba jenom jednu hru měsíčně, nebo, je, nebo i jako míň. <laughs> a, tak prostě rozumím tomu, že se snaží si vybrat takovou, která mu jako vydrží, tak tam to jako respektuju, ale pro nějakýho hráče, který nemá problém si prostě koupit těch her víc a, a kam já teda jako spadám, i když zrovna třeba se nebudeme bavit o recenzích, a tak to jako takhle neberu, že, že krátká hra znamená, že jako nestojí za to, nebo že nestojí za ty peníze, protože třeba já dneška hrozně vzpomínám na Max Payne na Trojku, což ve své době všichni roztráhali v recenzích, jako že to bylo snad pod 10 hodin nebo něco a že, že to jako na trojáčkovou akční hru, jako nesmyslně krátký, ale všechny Call of Duty jsou taky <laughs> pod 10, 10 hodin a to, no. prostě a tak. A zrovna ještě vlastně poslední věc k tomu Little Nightmare, že No, poslední dvě věci. Jedna, že teda uh, je to uh, je to jakoby nemusíš to kupovat nový, a nebo jako nemusíš kupovat za plný, za plný peníze, Jasně. protože ono to bylo v Xbox Game Passu. No, takže takže jako vlastně za nějaký dvě stovky, nebo pokud je to tvůj první měsíc s Game Passem, okay. tak za, já nevím, co to je, 25 korun. Mm -hmm. <laughs> prostě si můžeš tu hru vlastně celou odehrát a to mně připadne jako že to je hra na to úplně dělaná na ten jako Game Pass, prostě systém, protože a to asi není tak to jako vloženě, pokud nejseš zběratel, který ložně jako miluje všechny hororové hry, a chce mít prostě Jasně. ve své sbírce, pokud ti prostě stačí že si tu hru jako zahraješ, tak to je úplně jako perfektní hra do Game Passu, kde ten poměr a náklady a, a, to, co z toho jako si odneseš, jsou, jsou úplně super. A, a ta druhá věc, co jsem chtěl říct, že třeba já jsem v té recenzi dal sedmičku, což jako moc neladí s tím, jak teď jako nadšeně na, o tom povídám. A ten hlavní důvod byl, že jako oni se snažili být docela ambiciozní s těma mechanikama a přidávali tam jakoby ty různé věci, co můžeš dělat a tak dál, tak ta hra je vlastně o něco víc akční, že jako se můžeš i nějak prostě bránit, byť je to takový legrační, protože ty sice můžeš sebrat sekeru, ale seš malý dítě, takže jako tu sekeru tak jako horko těžko táhneš za sebou aby se s ní mohl ohnat, tak si to musíš vložně spočítat, protože je tam prodleva, kdy než on to vůbec jako zvládne s tím máchnout, aby už, jako, aby už nebylo pozdě, nebo naopak, aby jsi nemáchl brzo, a ta hra to moc dobře ví a posílá tebe nepřátelé, který schválně jakoby přijdou k tobě, udělají jakože náznak, jakože udělají ještě krok, a neudělají ho. Ty promáchneš jakoby, a než to se znovu zvedneš, tak na tebe skočíš. <laughs> Takže je jako ta hra s tím dost pracuje a problém je, že podle mě nezvládli ovládání. Jo? a nevím, nevím, jestli je to jako, že opravdu na tom ještě měli pracovat a vymyslet to jako líp, a nebo jestli to je daný tím, že ona ta hra sice vypadá, že je jakoby 2D z boku, ale ve skutečnosti ty můžeš v tom prostoru chodit jak, nejenom zleva doprava, ale i do, dopředu dozadu. A ten problém je, že ve chvíli, kdy tady v tomhle z tom pseudo 3D se máš právě s někým mlátit a máš ho trefit jako nějakým tím předmětem, přesně načasovaný ve správném úhlu, prostě namířený jeden úder, protože druhý už by nestihl, a tak to ovládání je prostě problém. Jo? Stejně tak, když tě někdo honí, což tam se děje často, že ti pronásleduje někdo tam musíš utíkat prostě, a tak jsou tam jen třeba dvě rampy a trefit to, jako aby správně se posunul hmm. v tom tom, prostě nebylo úplně jednoduché. Já nemyslím si, že to bylo mýma rukama, protože já jsem jako na 2D skákačkách vyrostl a i všechny ty novější, prostě já nevím, Ori, Hollow Knight, všechno jsem to jako hrál. Ale tady tím, jak je to do toho pseudo 3D zasazení, tak to ovládání to dost kazilo, že se mě jako moc krát stalo v té hře, že jsem umřel a věděl jsem, že to jako není moje chyba, protože já jsem přesně věděl, co a kdy a jak udělat, ale prostě se mě to nepovedlo jako tam správně nasadit, jo. Ale když se vrátíme k tomu, že to je prostě v tom gamepásu, tak to rozhodně jako... To super, stojí to zní za dobře. <laughs> za doporučení. Tak já jsem rád, že jsem se Funoru konečně dostal přes nějaké mé osobní herní sucho, že v lednu jsem na hry moc po těch vánoční sezóně ani neměl nějak náladu, takže jsem přešel na seriále knihy a tak jsem byl rád, že Funoru mě konečně vyšla hra Nebuchadnezzar, doufám, že to čtu dobře, a to je česká hra, strategická, a nejlíp bych ji přiblížil, jestli možná pamětníci znají série Cezar nebo Farao, takový jakoby izometrický ze zhora viděný strategie, kde dost takovým brutálním mikromanagementem člověk ovládá starověký město, v rámci Cezaru to byl starověký Řecko, u Farao zase starověký Egypt, a ono těch her tady z té série bylo víc, byl i říj, teda Řím, uh, byl Emperor, myslím v Číně, byl tam i Kleopatra, nějaký datarisky, bylo jich jakoby víc. No a v podstatě na, v rámci tady toho, tady toho herního designu udělal český, český studio o dvou lidech hru Nebuchadnezzar, který je ze starověký mezopotámie, <laughs> který je, yes, dejme tomu, jako historicky daný do doby starověkého Egypta, akorát to není tak jako provařený, jo, těma filmama, seriálama a podobně, ale de facto, jestli někdo viděl to farao, tak to vypadá hodně podobně, akorát, že místo pyramid jsou tam takový zikuraty, takový, něco jako taky, jako takový chrámy. No a docela jsem se na to těšil a po dlouhé době jsem opravdu hned, jak to vyšlo, v ten den, čekal jsem na čtvrtou hodinu, a na Steamu jsem si to kupoval a že si to vyzkouším první, první, pár minut, že na to nemám dneska moc čas. Nakonec jsem u toho seděl dvě hodiny, takže takový to ještě misi a jdu, jdu spát a se u mě velmi rychle zapo, což mě vyděsilo. A, a radši jsem to pak teda nechal. Teď jsem, teď nejsem nějak jako extra daleko, ale pár hodin už to tom hraný mám docela, takže už si myslím, že z té hry jsem viděl docela dost a musím říct, že je dobrý, že mě to velmi milé překvapilo, a musím i říct, že ty čeští autoři, že je fajn, že s tím přišli teď, jo? protože nevím, jestli se o tom ví, ale v podstatě vzniká i nějaký remake Fara, Faro Year, nějak prostě, remake v HD, v lepší grafice, trošku nějaký věci dochytané, ale jinak to vypadá hodně podobně jako to původní Faro a to má být v tomhle roce. Takže je fajn, že je trošku předběhli, protože si myslím, že ty fanoušci, co byli vyprahlí jako já, tak vlítli na tu jejich hru a doufám, že jako chybu neudělali. Já jsem, hele, v z těch hrách ale Faro Cezar strávil fakt jako stovky hodin. A Faro vyšlo, myslím, v roce 99 nebo něco podobného, že ten Cezar, já jsem na to dneska i koukal, že mám doma u Cezara dvojky krabičku ještě s CDčkem, ještě tam je napsaný, že je kompatibilní na Windows 3. No. Jo. A tak jsem se šel podívat, kdy to vyšlo a vyšlo to v 95. Takže v té době jsem byl na střední takže to by tak nějak odpovídalo i tomu času, co člověk tomu mohl věnovat. Takže jsem do toho hele, vlítnul po hlavě a je fakt, že ty mechaniky jsou strašně podobné. A to jde o to postavit domky, postavit pole na pšenici, pekárnu nebo nějaký takovýhle prostě průmysl, jako třeba těžba jílu a, a, a nějaký, nějaký jako na výrobu nějakých nádob a podobně. A tyhle všechny domy mají nějaký, nějakou oblast dosahu, máš tam skladiště, přes ty skladiště chodí si trhovci pro zboží, z trhu se to distribuje do těch domů a prostě cíl je, aby ty domy se zlepšovaly de facto. Jo? Čím lepší dům, tím má samozřejmě za větší nároky, jo? že začátku jim stačí chleba a voda, nebo mlíko vlastně, jako s farem, pak už to chce vodu, pak to chce nějaký nádobí a tak dále a tak dále, nějaký lepší okolí, nějaký chrám ve městě a už, to, už se to zase nabaluje. A čím složitější a dál se v těch misích posouváš a ty mise jsou, mají nějakou historickou návaznost, není to úplně jako vycucený z prstu, mají tam autoři vždycky daný i nějaký zasvěcený koment, tak se čím dál tím víc i celý ten mikromanagement kolem toho. Jo. Takže pokud je někdo posedlí jako já, si to tam hezky všechno vypilovat, aby to tam celý fungovalo, aby nezačali lidi utíkat z města a tak dále, tak tady se vyblbne. Aby se to všechno správně nebuchat nezarovalo. <laughs> no, <laughs> aby... Jako, <laughs> Je fakt, že a není to ani kritika, tady o těch her se to očekává a možná, že hodně, hodně fanoušků a majitelů té hry to spíš jako uvítá, tak těch tabulek a možností nastavení a tras chodění těch trhovců, můžeš, zatímco, zatímco třeba u toho Fara nebo Cezara byly, že stačilo, aby ten trh, který měl přístup k těm surovinám, byl v nějakém dosahu, a bylo fajn, když se ti to všechno tak jako slejzalo v té oblasti těch domů, aby měli prostě všechny ty důležité budovy u sebe. Takže si stavil v podstatě takový čtvrti. Tady u toho uh, to není už úplně tak potřeba, nebo u něčeho je, ale třeba u těch surovin, co distribují z těch trhů, prostě ty paní s těma, s těma nádomama na hlavě, hmm. tak uh, ty můžeš postavit trasy. Takže ty ručně nastavuješ trasy a když zapomeneš někde nastavit trasu nebo tu trasu nastavíš blbě nebo prostě přidáš jakoby novou oblast domu a zapomeneš, že jsi tam tu trasu nedal třeba na vodu, tak se to tam začne jakoby celý hroutit a začne to drhnout. Čím víc lidí máš, tím oni toho zase více žerou samozřejmě, takže musíš dělat nový pole. Ty pole samozřejmě to neroste všude, a pokud chceš zvýšit produkci, tak zase můžeš třeba k řece dotáhnout zavlažování. Pole samozřejmě, třeba ta pšenice roste jenom v určitý období, není to jakoby non-stop, takže musíš to mít dobře vypočítaný, jinak máš málo zásob pro ty pekárny, když ti dojdou zásoby a než se dá nová úroda, tak lidi začnou hladovět, začnou utíkat z města, utíkají ti lidi, chybějí ti pracanti do dalších dílen a tak, a celý se to začne zase sypat. Jo? Takže mít vyladěný celý ten management a celý všechno, jak se to všechno se vším jako ovlivňuje, je groutý hry. A pak je tam třeba fajn, že když už to máš, tak jako frajeřinka je, že si postavíš chrám. Ty chrámy jsou jako docela impozantní, doporučuji se podívat na nějaký video nebo nějaký screenshoty i na recenzi u nás, Bo byla to recenzi, nebylo to preview? My jsme psali, psali preview, na preview to to recenzi bylo. Jsme... Pardon. Ale, ale v recenzi teda v tom preview to je vidět a ty chrámy, třeba v tom Faro to byla opravdu už taková ta top část hry, kdy si postavil ty pyramidy nebo Sfingu nebo něco podobného. Tady už začínáš, dal by si říct od začátku, že už si můžeš postavit nějaký ten menší chrám a je tam možnost si ho i sám jako na uh, namodifikovat. Mm. Že si v podstatě postavíš ten chrám podle nějakých předvolených, jak Minecraftu Minecraftu, kostiček, tak si postavíš vlastní expaté, můžeš si tam dávat i barvičky a tak. Já jsem momentálně zatím, mě to nějak moc ani extra nebavilo, já jsem prostě chtěl postavit chrám, takže jsou tam i nějaké šablony, že využiješ už před ale pokud si s tím chrámem chceš vyhrát, chceš tam mít ty okýnka a všechny ty blbůstky, tak, tak ta hra to umí. A jsem, byl jsem fakt milé překvapený, že hra nevycházela žádným žádném early accessu, bylo to dělaný ve dvou lidech, vydali ji na den vydání, jo, nevím, jestli bylo předtím nějak x odkladů, to jsem nějak jako dlouho tu hru nesledoval, ale jak slíbili, tak vydali. Hra není nějaká rozsypaná, jestli tam nějaký bugy jsou, tak zatím jsem si toho nevšim, jo, a nebo nejsou nějaký zásadní, takže jako klobouk dolů, no, ve hmm. dvou lidech, Není to nějaká náročná 3D hra třeba na grafiku a tak, ale celý tenhle ten management a všechno ne, není to úplně jednoduchý určitě na programovat. Že... No jako určitě taky s tím měli trápení, protože já vím, že my když jsme se právě rozhodovali, jestli napíšeme preview nebo recenzi, tak to bylo ve fázi, že oni nám to poslali nějaký nevím, prostě dva týdny dopředu, hmm. ale upozorňovali, že tam chybí ještě poslední mise, <laughs> nebo možná víc než jedna prostě, a že ji tam jako určitě jako dodají do, do toho jako vydání, že tam bude. A, takže my tenkrát právě jsme se rozhodli, že jako vydáme to preview prostě. A rozhodně jako ta hra vypadá hrozně dobře, jako nějak, já nevím, od pohledu prostě jako že já jsem ještě sám pořádně neskusil, <coughs> tak všechny ty screenshoty videa, co jsem z toho viděl, tak to prostě jako nepoznal bych na tom, že to je, ani bych na tom nepoznal, že to je jako hradou lidí, ani, a teď nechci, aby to znělo nějak blbě, ale nepoznal bych na tom, jako že to je česká hra, prostě to no jako úplně normálně výborná prostě strategie pro světový trh, pro lidi, co mají rádi ten žánr, jako naprosto... Ale já se přiznám, že mě dlouho ta hra i unikala, jo, jako vím, vím o už nějakou dobu, ale určitě ji dělají roky a... Jako, že Žádný, že málo keců okolo, hodně práce, jo, mm -hmm. že bylo vidět, že většinu tu času věnovali té hře. Nevím, jak jim to hodně třeba neuškodí teď v marketingu, v prodeji, vůbec nevím, jak se té hře daří, ale po těch pár dnech, co vyšlo, tak jsem koukal na Steamu, má docela i dost recenzí, jo, že jako stovky, mm -hmm. takže věřím, že, že si to jako svý publikum našlo a dost bych to autorům přál. A, a ta hra je prostě přesně taková, že, hele, máš tam dispozici už nějaký budget, pauzneš si, aby se ti tam ještě nechodili všechny ty alarmy, že ti utíkají lidi, přichází lidi a tak. Hezky si to tam, že už, už po pár misích už trošku víš, jak ta mechanika funguje, co se jak a jak ovlivňuje. Nasázíš si to tam, pak to pustíš a ono se to celkem rychle, nebo si můžeš zrychlit čas samozřejmě v těch strategiích, to je běžný, tak se to tam všechno sesyp, nasype ty lidi a začne se to celý hele, rozrůstat, sklízet políčka a podobně. Takže vím že, vím, že jsem v nějakých těch recenzích i na tom Steamu třeba čet, že některý lidi měli třeba jiný očekávání, že čekali, že to je opravdu to faro, jenom, že prostě nová generace grafiky a podobně, ale že je to to samé opravdu není, protože ten mikromanagement je tam výrazně větší. Protože sofistikovanější. ty, sofistikovanější. O hodně sofistikovanější, že ty i na úrovni jednotlivých budov máš, si dokupuješ makáče tam, ty dělníky. Máš nějaký omezený počet, nemůžeš jich tam mít jako milion, ale třeba prostě postavíš dílnu nebo nějakou farmu a tam jsou dva zemědělci. Ale pokud máš okolo té farmy větší prostor a můžeš si přikoupit další políčka, tak si můžeš dokoupit dalšího zemědělce jo? nebo dalšího člověka, co bude vozit na trakaři prostě ty suroviny do těch skladišť, což zrychlí celou tu dynamiku toho, toho ty dílny a podobně. To samé prostě na tom trhu. Ty, na, ty máš trh a ten je prázdnej. Ty si tam zapneš tu trhovkyni, a u ní si vybereš, jakou surovinu bude roznášet a kam ji bude roznášet, jo, ty trasy. Takže je tam hodně moc nastavování a bál jsem se toho a ve výsledku dobrý. Jako. nevím, jestli třeba po nějakých 20 misích, nebo a teď nevím, kolik to má ke konci, jestli mě tady to už nebude jako štvát, ale zatím mě to jako vůbec nevadí a mám docela i radost, že mám tam tu možnost si to nastavit, jo. že do nějaké části pošlu prostě ženskou s mlíkem, protože mám zrovna nejblíž uh, sklad, kde schraňují to mlíko, protože ty sklady mají taky nějakou kapacitu samozřejmě. A jiný trh je zase zaměřený třeba na jiné suroviny a jako docela jsem tomu přišel na chuť. No. no. tak tím, že tam vlastně není jakoby boj, že jo, tak naprosto rozumím tomu, že to je jako příjemný vlastně relax rád něco takového a Všichni, kdo jsme nějací, jakože za něco zodpovídáme, že jsme nějaký jako manažeři, tak samozřejmě jako máme, Hra tendence, máme tendence se jako o něco jako starat a, a manažovat. Jo, takže, takže, jako to, to chápu, že se ti to líbí. Takže se mě zajímalo, co tam vlastně, jako může tam být jakoby, že game over, že to úplně jsi to pokazil, nebo se to vždycky dá znovu postavit na nohy, když se ti to jako rozpadne? Zatím se mi to vždycky podařilo, jako, hele, dejme tomu, že, že jsem tak v půlce, jo? nechci říct, že jsem to úplně dohrál, poslední misi, kterou nedodali si řetě, říkal, jsem ještě neviděl, ale zatím, zatím se mi nic takového nestalo, že bych to úplně tam, hele, tam, tam často se to začne sypat prostě na tom, že něco opomeneš a nemáš vyladěný tu distribuci těch základních potravin. Jo. A ty se samozřejmě časem vyvíje, jak ti narůstá počet obyvatel, tak musíš doplňovat pořád ty zdroje, protože to neutáhneš na těch pár políčkách ze začátku. Jo. Takže pokud si hlídáš tohle z toho a neopomeneš na nějakou trasu, tak mně to přišlo, že je to celkem jako ukočírovatelný. Spíš začne narůstat ta komplexita těch, těch věcí okolo, co všechno to ovlivňuje. To prostě... To, to je jediný, co ti na tom se může sesypat. No. Mě jako tady z těchto, z těch her, kde vlastně se staráš jakoby víc o to město a o tu infrastrukturu, neříkám, že jsem mi zkusil všechny, ale z těch, co jsem zkusil, tak mě úplně jako nejvíc bavilo vlastně Frostpunk, což je yeah. ta polská strategie, vlastně, která měla spoustu velkých datadisků, která byla hrozně úspěšná a je to že přijde vlastně doba ledová hmm. a ty se snažíš postavit jako město, ve kterým balancuješ, aby nějak jako změl nějaký něco, co, jak udržet teplo, to znamená těžit uhlí ano. prostě a dřevo, že jo, zamrzlý, jak sehnat nějaký jídlo a jak to vybalancovat, že tam jsou takové ty právě, že musíš jako nutit děti pracovat prostě a takže tam děláš ty rozhodnutí. Ne, já jsem, já jsem podobných typů her hrál víc, dokonce i už jsou i nějaký na tabletu docela zajímavý, že se dá, dá kopy teď, si nespomenu na ty názvy, jo, ale většinou je to takový strategický survival, jo, hmm. že máš opravdu nějakou partu lidí, který umírají, zabíje je zvířata, v noci něco chodí, zabíjí. Přes den, musíš tu vesnici zase trošku posunout dál, že každý den to na bezpečí roste, mrzne. Takže musíš mít zásoby. Jako už jsem zkoušel všechno možné. Tady to není ten typ, jo? Tady, tady opravdu není ten typ o to přežití, tady je ten typ jako vyladit si to městečko a dosáhnout nějakých cílů. Jo? ty cíle ty mise jsou většinou nějaký počet obyvatel, úroveň domů, postavení chrámu zajištění nějaký surovin a podobně. No, rozhodně, jako, jak jsem na to koukal, na tu hru, jak o teďka mluvíš, tak si mě připomněl, jak hrozně se těším na to Age of Empires 4. No, protože to je, já tam přece jako nějakou tu akci docela potřebuju, takže to bude jako přesně pro mě. No. Ale já si myslím, teď nechci kecat, ale jestli oni podle mě jí tam časem taky plánují dát. Neslibovali to, ale v nějakém rozhovoru jsem slyšel, že, že Teď fakt nechci kecat, ale myslím si, že je to jedna z variant nějakého DLCčka nebo nějakého rozšíření, že by třeba tam něco mohli přidat. Že v tom Farao ta akce byla, je tady v celkově v těch Cezarech. Nikdy mě tam moc extra jako nebavila, protože byla tam taková jako... Stačilo, že, že měl člověk prostě postavený ty kasárny a když ty vojska přišly, tak se to nějak ubránilo, jo? že to tam bylo spíš tak jako pro srandu, ale kdyby se ty bitvy tam postavily trošku líp, strategičtěji, tak proč ne? Hmm. Protože do období té Mezopotámie není, podle mě, tak vytěžený v těch hrách, jo. No, jasně, to určitě. Že, je to, že, že by se tam možná našlo i něco, co by by chytlo i ty lidi, co mají radši tu strategickou část ve stůl bojování. Takže, takže za mě určitě doporuču a velkou radost, že je to navíc ještě k tomu česká hra a že se to takhle povedlo, že že každá dobrá česká hra fajn. Hmm. To rozhodně. No a, a vlastně další a, takovou výraznější únorovou hrou a, tak je Persona 5 Strikers. A, furt musím myslet, to aby neřekl Persona 5 Scramble, protože tak se ta hra jmenovala, když vyšla před rokem v Japonsku a, a samozřejmě tehdy jsme se o ní všichni fanoušci Persony jako hodně zajímali. Ale až teda vlastně příští týden přichází i na ten západní trh, včetně České republiky, No, persona je prostě pojem. Jako, to je uh, série japonských příběhových RPGček, které uh, jsou uh, hrozně úspěšné, hrozně jako slavný, obdivované, mají vysoké hodnocení prostě všude. Je, to a tak. Je vůbec nechápu. <laughs> Jakože já, já samozřejmě tu značku znám jako prodejce a podobně, vím, vím o týře, ale nevím o ní nic vlastně. Že vím o ní, ale nevím o ní. Jo? No to nejdůležitější, co že... o ní můžeš říct někomu právě, kdo jako no. netuší vůbec, jako o, o co jde? tak to nejdůležitější je, že ta popularita uh, se skrývá v tom, že všechny ty persona hry jsou rozděleny na dvě poloviny. Takovým jako netypickým způsobem, prostě, který je dost jako své rázný. A to je, že v té jedné polovině té hry a uh, jsi vlastně úplně normální člověk, který žije v současném Japonsku, většinou v Tokiu prostě. Um, a tím, že to jsou jako mladí hrdinové a jim dospívající prostě kluci a holky vlastně, co máš jako v té partě, tak chodí normálně do školy, u toho si třeba přivydělávají, chodí, já nevím, jak to v tom Japonsku mají prostě hrát na automaty, že jo, do herny prostě a mají jako ten normální společenský život, co bys jako řešil, kdybys fakt jako žil teďka jako dospívající prostě v Japonsku a tahle ta část je jako napsaná Uh, co se týče jako příběhu, postav, těch vztahů, jak se seznamuješ prostě a získáváš si přátelé i nepřátele že a podobně, tak je jako napsaná úplně výborně, že je to jako, i kdyby tam nebyla ta druhá polovina té hry, tak tohle samo o sobě je obzvlášť třeba jako pro právě člověka nevím, z Evropy nebo z Ameriky, je to úplně jako fascinující. To, to je jako takový simulátor Teenagera v ano. Japonsku. Jo? Ano, ale jako na, výrobný, na výborný úrovni jako v tom smyslu, že uh, to není jako, že si já nevím, tam normálně jako chodíš tam do školy, to znamená, že třeba musíš obsadit jako uh, vyučovací hodinu, <laughs> kdy ti učitelé něco vykládají, ale když to jako pouštíš jedním uchem dovnitř nebo to nějak jako přeskakuješ, tak pak když přijdou zkoušky, tak máš problém protože ještě zkoušky, tak musíš odpovídat ty věci, které ti tam říkali v těch hodinách. A oni někdy ti tam třeba u těch zkoušek dají i věci, které ti v té hře neřekli. To znamená, že musíš mít nějaký jako rozlet, abys byl schopný to jako správně ukočírovat. Je to jako, uh, tohle je zábavný, pak je zábavný to, že vlastně se tam podíváš do těch slavných čtvrtí třeba v tom Tokiu, kde uh, jsou právě ty proslavené, já nevím, ať už restaurace, nebo ty herny, nebo tady tyhle věci jako podle reality a hlavně, nehledě na to, jako kde se to odehrává, tak tam je fakt jako výborně zvládnutý prostě ten příběh těch postav, jako těch vztahů, jo, že hmm. ty vlastně jako přijdeš jako novej Každý ten díl jsou nové postavy. Nikdy to nenavazuje. Vždycky je to jako tak, jak Final Fantasy, vždycky je to nový příběh. Prostě, hmm. jo. Takže většinou ty na začátku přijdeš jako nový spolužák do nějakého jako nového města nebo nové školy a seznamuješ se s těma lidma a teď jako někdo tě šikanuje, že jo, a teď někdo naopak tam je právě sám třeba uzavřený a ty k němu hmm. jako hledáš cestu. A je to, já nevím, když se představíš třeba, když jsme byli všichni mladší, tak nás jako v první fázi třeba bavilo, já nevím, Beverly Hills nebo něco hmm. takového dle, že no, jak... na tom už dělá celá škola. <laughs> no, jako tak, protože ale třeba ve své době právě taky, jo. To byla jako ochutnávka vlastně toho, jak jako žijí mladí v Americe, tak persona je ochutnávka, jak žijí mladí hmm. v Japonsku, ale navíc stejně jako myslím si, že Beverly Hills jakoby nebyla ve své době populární jenom díky tomu, že to jsou mladí v Americe. Navíc tam opravdu byly jako zajímavý postavy a zajímavé situace, aspoň někdy. Jo? A ta persona má to samý, že prostě některé ty situace, některé ty postavy jsou fakt zajímavé, tím, že je to jako správný RPG, což jako na to kladu velký důle, že třeba Final Fantasy v poslední době tohle zapomíná, tak jako správný RPG máš jako pestrou tu skupinu těch postav. To znamená, že si můžeš vybrat, jestli tě víc zajímá, chceš víc času trávit prostě s touhle spolužečkou nebo s tamtou spolužečkou, nebo s tímhle kamarádem, nebo s tamtím kamarádem. A oni jsou opravdu jako nejsou nejsou to úplně takový ty jako karikatury, jak bys měl v nějakých jako v RPGčkách, kde já nevím, jeden je prostě silnej, ale hloupý a druhé já nevím, co prostě slabý, ale chytrý, nebo jaký takový, tam nic takového není. Tady to je, že prostě třeba jeden je jako, má, má jako umělecký ambice, je to prostě malíř a, a, cokoliv se s ním bavíte, tak on mluví hrozně jako vzletně a je to jako strašně komický, protože on se bere strašně vážně, ale je ten umělec, on vždycky všechno řekne takovým jako způsobem, že jako... No a ty staty děláš na, na čem teda tady? Jak si, jak si jak se vyvíjíš postavu jako RPGčko? No, v, tom, v téhle z té té hry, no. protože ještě pak furt je tam to ta tak v téhle z té hry nejde o to, jakoby, uh, nebo vlastně jo, taky tam máš určitý statistiky, společenský statistiky. Jo. A ty ovlivňují třeba, jako, kdo je tvůj lepší kamarád. A když je někdo tvůj lepší kamarád, tak pak spolu jako líp fungujete v boji v té druhé polovině hry. A aby byl lepší kamarád, tak s ním musíš trávit víc času, dávat pozor na to, co se mu líbí mm. a nelíbí a správně jako, já nevím, neříkat mu věci, které nemá rád, nebo takže taková reputace jo, v nějakých hmm. hrách že hmm. Vlastně jak v Mass Effectu, spousta no. lidí miluje Mass Effect 2, že si jako získáváš ty členy posádky a musíš s nima budovat nějak ten vztah, tak tohle je vlastně to samý, jo. A je to takový, že nejenom jako se musíš rozhodovat, s kým budeš trávit ten čas, protože ho máš omezený množství, nemůžeš jako každý den strávit čas se všema prostě, mm, jo. Mm. Musíš si vybrat, OK, tak dnešek strávím prostě s tímhle člověkem. Tak ještě navíc jako řeší třeba jako kam půjdeme a co budeme dělat. A když jako toho člověka vytáhneš někam, kde ho to nebaví, tak to jako tomu vztahu nepomůže. Kdežto, když to, jako když už ho máš prokouklý a víš, jaký dárek mu udělá rado, na jaký místo bys ho měl vzít, do jaký, já nevím, restaurace prostě a tak, tak je to jako, tak ten váš tak funguje a tam je právě to, že je to jako výborně napsané ty postavy a jsou výborně zahraný úplně s kvělejma hercema. Já teda se přiznám, že to hraju v angličtině, protože je tam strašně moc těch dialogů a já bych to jako asi by pro mě bylo jako složitý to všechno jako jenom číst, že já radši to jako poslouchám v té angličtině, kde tomu rozumím, ale ty herci v té angličtině jsou naprosto výborní, jako jo, úplně je to takový, že jak jsem před mluvil o tom malíři, a, tak pak je tam jako holka, která chce být modelka, tak je zase taková, že furt jako, taková prostě, já nevím, jak to říct, taková načenčaná prostě která furt řeší nějaké jako věci, pak je tam další, která chce být jako vlastně a, právnička, tak je jako, jako upětá, prostě všechny, všechny jsou jako něčím výrazný a nejlepší je, jak ty začneš postupně dávat dohromady tu partu, tak ty interakce mezi nimi, kdy oni jako navzájem samozřejmě se mezi sebou furt nějak jako melou a tak, je to jako hrozně milý, zábavný, prostě opravdu jako ty postavy jsou nezapomenutelné a pak je ta druhá půlka té hry no, jsi... a, a ta, druhá půlka, je, ta půlka, druhá půlka hry je prostě fantazie jako RPG, tak jak ho známe. A funguje to tak, že ty vlastně přes den žiješ ten normální život a pak v noci, jakoby ve snech, tak chodíš do alternativní reality, kde vlastně bojujete prostě v... Jakoby v palácích se tam tomu říká z, jako s vládcema těch paláců, což je vždycky nějaký zlodu, který tam prostě dělá nějaký strašný zlo. A to a... se ti pořád jako střídá takhle mm -hmm. chvíli mm -hmm. den ve škole, jo, pohodička, úkoly. Ty si to vyloženě, ty si, to vyloženě si to jakoby do nějaký míry řídíš, že vždycky toho času máš omezený množství, ale není tak, že ten čas někde jako tíká jako mm -hmm. nějaký hodiny, jak třeba v Kingdom Come, jo. To je tak, že prostě ty víš, že Teď mám odpoledne a to odpoledne můžu strávit něčím. Jo? Můžu jít prostě s někým, uh, někam ven, můžu se třeba učit, tím si zlepšuješ ty statistiky, <laughs> jo? a nebo můžu, já nevím, nakupovat, abych měl pak lepší vybavení večer, mm. nebo něco mm. takového. A, a uh, stejně tak víš, že až jako ten den skončí, tak přijde noc a že budeš hrát v těch, v těch palácích, v těch dungeonech. A, uh, není to jako tak, že by to bylo úplně jako nějaký, já nevím, nahodilý, že jako chodíš do nějakých snových paláců, protože Oni podobně jako třeba Matrix, tak oni to mají vymyšlené jako dost seriózně, že to není jako, že chodíš do nějakých snů, ale je to vlastně o tom, že existuje něco, čemu oni říkají science, opravdu jako spl na začátku, jako psycho, psycho, třeba, třeba, psycho jako science, takže science, a že to je jako nový obor vědy, který vlastně zkoumá něco, čemu se tam říká kognitivní svět. A to je vlastně, že uh, svoje jakoby, emoce jsi schopný manifestovat v alternativní realitě, kterou ale vnímáš jenom ty. Jo, je to jako poměrně složitý, nedá se to úplně asi snadno, a uh, neumím to asi úplně snadno popsat, ale pointa toho je, že vlastně ty jakoby, nechodíš do nějakých nahodilých snů, ale ty cíleně chodíš jakoby, do snů určitých postav v reálném světě, abys v těch jejich kognitivních světech odhalil Uh, jejich jako tajemství. A vlastně nejdřív, jako když to dáš prostě poprvé, tak to děláš dejme tomu, abys jako někomu vyloženě pomohl, že víš, že má nějaký hmm, trápení. Hmm, ale pak když zjistíš, že máš tu moc, že máš jako tu moc prostě dostat se někomu do toho jeho podvědomího světa a něco tam jako uh, změnit, tím, že jako vybojuješ prostě tu bitvu třeba s jeho špatnou stránkou nebo něco hmm, takového. Hmm. A tak jakmile to zjistíš, tak ty postavy to začnou jako využívat. Že jo? A je to vlastně jak třeba ten film Inception, jo? že tam taky to bylo, že chodili do snů. A Měnili vlastně v těch snech podvědomí. Těch... A oni v té škole nebo v tom reálném světě, tak o tom vědí sami o sobě. Ano. No, takže se s tebou postupně. kamarádi a začnou prostě tě chtít, aby si. Postupně. Nejdřív je to tak, že to ví jako jenom ty, Jasně. pak jako to zjistí druhý spolužák, Jasně. tak se dáte dohromady Jasně, a postupně to, to postupně ten příběh jako no, no, no. nějak graduje. A jo. je to takový, že jako ani tohle není ještě furt všechno. Ten, ten, jako ta hra je jako velká silná, takže se to postupně se zaplete jako, zapletete do politiky, protože zjistíte, že tam jako skorumpovaný politik, který dělá mm. nějaký jako zločiny, tak prostě se že mu jako vlezete do podvědomí a vyřešíte to, že jo? A potom jako policie přijde na to, že se tam děje nějaká nekalost, tak vás opravdu začnou hledat jako. Je to takový jako dospělý pak? Je to, je jo, to jako není to úplně no. jako, že nějaký není, fakt není. Jak teenagerský seriál, jak říkáš. Já teď s nevím, s trošku, jaký, ne, já teď nevím jaký to má jakoby rating, jakože oficiálně, ale vzhledem k tomu, že třeba způsob, jakým tam vyvoláváš Tady v těch japonských RPG vždycky vyvoláváš jakoby sumony, že si přivoláš na pomoc nějakou silnou jako bytost, prostě démona nebo vílu, která ti udělá nějaký jako útok nebo kouzlo na tom bojišti a pak ji zase jako odvoláš, tak tady vyvoláváš právě ty persony. Jo? To je ten název té hry persona, že vlastně každá ta postava má jakoby v sobě tu personu, což je jakoby personifikovaný její jako já, hmm. osvobozený od jako ty realistický skořápky, takže já nevím, jeden je tam takový divoch, tak prostě jeho persona, když je jako osvobodí, tak je to jako pirát prostě, jo? takový jako normálně jako s tou páskou přes oko a se vším, co bys jako čekal. A vlastně třeba, když oni vyvolávají poprvé ty persony, tak většinou je to jako dost jako krvavý jako drsný proces, jo? že dokonce vodil zpátky personě 4, tuším, že je vyvolávali tím, že se jako střelili do hlavy prostě. Jo? <laughs> Takže ono jako rozhodně to není jako pro dětská, ale zase tím, že to je jako by těch dospívajících a tak dál, tak pokud je já nevím, jsi prostě 18 i 19 let nebo tak, si myslím, že to je přesně jako úplně ten nejlepší věk, jo. Ale ten příběh je natolik jako zajímavý a vlastně promyšlený, je to takový jako právě vědecko-fantastický a tak dál. A ty postavy jsou tak skvěle napsané zahraný, že jako mě jako 40 to, to baví. Super. Jako a nějak útady. to jako na konci jako graduje, že to má nějakou, nějaký příběh, nějakou pointu velkou. No, ale nebylo by to japonský RPG, kdyby nakonec. A jako ne, se... jo, ale... no, ne, jakože prostě o, všechny japonské RPG končí jako koncem světa, že se jako stane nějaká úplně jako apokalypsa prostě. Se na tom ne. A tak všechny ty japonské RPGčka to mají. A tady to je tady to tady to no tak aby to bylo jako aby to bylo velkolepý ono to jako dává smysl. Buď když nějaká godzilla nebo něco co by No musí to být jako musí musí, tam jako, být konec musí být být prostě. něco jako takový a tady to není takový ten právě klasický konec světa jakože já nevím že já nevím, že ve Final Fantasy je, že prostě spadne meteor a zničí planetu nebo něco mm. takového, tak v personě to není tohle, ale je to právě třeba to, že se jako rozbije ta bariéra, která odděluje ten reálný a kognitivní svět a vlastně se to jako úplně Jasně. se to jako porve mezi sebou, jo? nebo takovýhle věci, jo? nebo že třeba v tom kognitivním světě vznikne zloduch, který pochopí, jak ten kognitivní svět funguje a rozhodne se tím jako ovládnout vlastně myšlenky a, a hmm. osobnosti všech lidí prostě jo, a takovýhle. Jo, že, že jako jde tam o jako celkem seriózní věci, no ale to jsme si jako řekli, o čem je jsou persony obecně a o čem je persona 5 vlastně, ale tady ta persona 5 strikers, tak to je druhá hra s pětkou personou v názvu. tak to a, jsou typicky Japonci, hele. A, no, je to... Je, Final to, je... má taky několik dílů ten díl. Jasně, no, je to, je to vlastně, jakoby, říká se tomu spin-off, že jo, jako mm. odbočka vlastně z té hlavní série číslovaný, kde každý ten číslovaný díl je znovu nový postavy, nová zápletka, všechno jako znovu, tak tady ta Persona 5 Strikers vlastně navazuje na původní Personu 5 a Personu 5 Royal, což byla prodloužená, obohacená, vylepšená edice té původní pětky a je to s těma samými postavami vlastně pokračuješ, ale tím, že to je ten spinoff, že to je ta odbočka, tak to není jako úplně stejný ta hra, ale je tam jeden zásadní rozdíl a to je, že a tu ty boje nejsou tahový jako v klasicky v RPGčkách hmm. bývají, kde se jako střídáte prostě, kdo teď koho jako mydlí na tom bojišti, ale je to vlastně ten systém takových těch chaotických dynasty warrior bojů, že máš prostě obrovský bojiště plný nepřátel a je to tam nějak jako mydlíš po desítkách hmm. prostě. Což jako musí se nechat, že když jsem poprvé prostě slyšel, že bude nějaká odbočka, tak jsem se bál samozřejmě toho, že to jako nebude mít tak dobrý příběh, jak ta hlavní hra, že ten bojový systém bude prostě chaos. Jako měl jsem spoustu obav, ale teď, když už tu hru mám dohranou, tak musím říct, že jsem ohromně překvapený tím, jak je to po té příběhové stránce, i nejenom jako co se děje v tom příběhu, ale i jako kolik tam je filmových sekvencí, kolik tam je dialogů, tak ta Strikers, prostě tady ta odbočka, tak má úplně stejnou výpravu jako ta původní Persona 5. Je to jako nekompromisně, je to prostě znovu dostaneš vlastně, Poustu těch věcí, kdybych někomu ukázal, tak nebude vědět, že to není prostě ta původní pětka. Je to jako vyloženě tak, jak jsi byl zvyklý, včetně i některých jako hudebních skladeb a samozřejmě včetně toho, kdo dabuje ty postavy a všechno, tak to je prostě vyloženě pokračuje to vyprávění toho příběhu, tak jak by bylo v té původní ře, tak pokračuje tady. A jediná změna je prostě ten bojový systém a to, že ten příběh navazuje. Ale s tím se tady jako pojí to, že já jsem četl nějaký recenze a musel jsem toho teda krutit hlavou, jako protože. Uh, jsem se tam jako dočetl, že uh, není potřeba znát původní pětku, abyste si užili jako strikers. Jo? A to teda je podle mě obrovská lež. Jako jo? Protože tím, že to je Tady ten příběh té party těch přátel, který se nějak jako nejdřív musí jako dát dohromady, hmm. aby spolu začali něco řešit. A ta strikers na to navazuje ve chvíli, kdy už se všichni znají. Všichni vědí, jak fungují kognitivní světy. Nikdo nic z toho nevysvětluje, ah. a všichni rovnou řeší prostě to jako pokračování všeho, co vysvětlili pečlivě hmm. v té 100 hodinové hře, co byla předtím. Tak podle mě jako skočit do strikers, aniž by zhrál tu původní pětku, je úplně nesmysl. Jo? Hmm. Že, že to prostě. Neříkám, že jako to nemůžeš dohrát, ale budeš, nepochopíš prostě nic, že ta hra se fakt, ta, ta, hra se vůbec nenamáhá vysvětlit nic. Hmm. To je prostě pro lidi, co odehráli tu původní. Ale to je dobrý, to jsme možná měli říct i na začátku, no, že, že to je... Tak je to, je to, jako prostě patří to jedním dechem, jako já třeba, když budu mít verdict, ty recenzi, kterou teďka dokončuju, protože hra teda vychází příští týden, tak vlastně to tam určitě jako zmíním, jo, a zmínil jsem to i v tom preview, který, hmm. nebo v první dojme, který už jsem napsal, že prostě uh, tohle je hra pro lidi, co hráli tu původní a pokud tě jako zaujme, tak má rozhodně smysl nejdřív si zahrát tu původní. A ono, konec konců, jak je na PlayStationu takový to, že když pořídíš PlayStation 5, tak dostaneš PlayStation Plus tu collection těch 20 nejlepších her z PlayStationu 4, kde je God of War a no, Last of Us no, 1 tý, a ty věci, no, tak v té collection ta Persona 5 je tak to je jo, že, že třeba jako na ale tak To je super, že jestli někoho tvý povídání zaujalo, že já díky za to konečně vím, o, o čem to je. Že vždycky jsem na ty hry narážel, ale nikdy jsem jakoby nechápal tu hloubku a že to tam mají takhle jakoby docela myslím, zajímavě vymyšlený. Nebudu to asi hrát, není to typ hry pro mě, ale už člověk nad tím nebude tak jako kroutit hlavou nebo něco podobného. Že to vypadá zajímavě a možná, že i tu Playstationu nakonec zkusím. Že jestli někoho zaujal tý tvý povídání a tenhle ten díl nebo Spinov tak může skočit do toho z toho a zkusit tu pětku. Já možná jenom k tomu dodám, ono už to asi tak nějak vyplnulo z toho, co jsem říkal, že právě pokud jsi to hrál, Pětku, tak tohle je absolutní povinnost. Jasně. Ta Strikers prostě ve stejné kvalitě, na stejný úrovni, naváže tam, kde skončil ten příběh té původní hry a rozšíří ho způsobem, který mě připadl hodnotný. Chvilku jsem o tom pochyboval, protože ta zápletka je, že ty v té původní hře odehrál celý školní rok, když jsi řešil právě kromě ty zkoušky, aby vůbec jako dodělal tu školu, že jo, všechny ty hmm. věci. A tady ta Strikers navazuje, že jsou letní prázdniny a jdete na prázdniny. A do jako ten příběh, než se rozjede, tak to působí jako takový, že jako, je to jako příjemný, znovu se s těma postavama, ale jako kdyby tam nejde. Hmm. než se ukáže, že jde o hodně. <laughs> A pak už to, jako, pak už to šlapé, no. Tak super. No tak, dneska to byl takový zase pestřejší, dejme tomu, kaleidoskop. Uvidíme, jestli na příště budeme mít nějaký jednosilnější téma, kterým bychom se mohli tu hoďku věnovat. Já jenom možná uh, bych zase využil ten, ten závěr na to, abych zmínil uh, jednu věc, co se líp prostě říká takhle jako by do očí do kamery prostě a tak. Chtěl bych zmínit, že vlastně tak jak třeba uh, tady ten český nabuchaný dozor prostě <laughs> <laughs> bohator, <vám nezor>, ale Chceš <laughs> trénovat přes to, mě. <laughs> no, tak, jak, tady ta hra tak vlastně je pravda, že nám jako by do redakce chodí možná až jako překvapivým množstvím jako e-mailů vlastně od spousty prostě nejenom teda právě českých, ale i zahraničních vývojářů, jak my jsme zaregistrovaní u všech možných prostě velkých, malých vydavatelů prostě a tak, ale tím, že jsme jako do nějaký míry médium, který je vidět, i třeba zvenčí tak jako často se nám ozývají i jako lidi úplně náhodně sami od sebe prostě ze zahraničí i z dom, jako z domoviny. Chodí nám hrozně moc mailů, by s nabídkou kódu nějakýho prostě na recenzování něčeho atd. a tak dál a jejich jako je jich takovej přetlak, že rozhodně není v našich silách vždycky jako zahrát a napsat prostě všechno, jo? že jenom bych na to konto chtěl zmínit tohle možná dobrý prostor, aby to zaznělo, že jako by se omlouvám třeba některým těm menším, který prostě nám napsali a my jsme jako nic, nic k tomu, k té její hře nevydali, je to prostě proto, že Nezvládáme to jako hrát a, hrát a psát všechno, ale samozřejmě si jako vážím toho zájmu. A netýká se to vlastně jenom toho, co nám posílají vlastně na, na ty recenze na ty články, ale týká se to i třeba toho, chodí nám docela hodně jako e-mailů od lidí, kteří mají zájem třeba psát pro Zink. A my se to snažíme jako postupně probírat a řešit, ale jednak ta redakce taky není nafukovací. A třeba jako zhodnotit, když někdo pošle právě ukázku práce, tak jak to radíme na té stránce, prostě mm. redakční, tak zhodnotit to taky jako něco zabere. Že, co bych jenom jako chtěl zmínit, že pokud jste někdy prostě napsali na Zink a nedostali jste odpověď na e-mail, neberte si to osobně, nebojte se třeba napsat znovu, pokud vám na tom záleží. A rozhodně jako pokud jsme se vám prostě neozvali zpátky, tak to není kvůli tomu, že jste něco udělali špatně nebo něco takového, je to prostě protože a jsme to prostě nestihli, nebo nezvládli jako a, zařadit. A to bylo moudro <laughs> od sefura pro dnešní večer, zase nějaký jako informace o tom, jak to vypadá v tom zákulisí, samozřejmě je to něco, na čem pracujeme a zlepšuje se to, ta zing roste, redakce roste, prostě naše procesy se zlepšují a tak dále. Takže, takže určitě i tyhle věci se budou zlepšovat, ale je myslím, fér si to říct. A to je asi pro dnešek teda všechno, takže děkujeme Fanouškům, divákům, posluchačům, čtenářům, Zingu a za pozornost a budeme se těšit zase příště. Já taky děkuju a jak jsem minule říkal, ať jestli se vám podcast nebo videokast líbí, tak sdílejte a lajkujte. Tak tak, děkujeme. Ahoj.